Před třemi lety jsem udělal video o tom, jak internet změnil seriály. Mluvil jsem tam hlavně o tom, že dřív byla většina seriálů epizodická, zatímco dnes se soustředíme na rozsáhlé příběhy a každý díl posunuje tenhle hlavní narrativ. Jenomže těch změn je víc a s tím, jak jde čas, mi začíná připadat, že některý z nich jsou možná horší, než mi připadalo dřív, nebo že bychom si možná mohli užít v té seriálové tvorbě trošku víc diverzity a o tom bude tohle z toho video. Na začátku bych chtěl ale zdůraznit, že streamovat služby jsou rozhodně tisíckrát pohodlnější než televize. Když si jsme všichni museli být doma v čase, kdy se vysílal nový díl, jakože doslova byla jedna možnost vidět nový díl a ano, bylo to strašný. Dnešní způsob, kdy se můžete na seriál podívat kdykoliv a navíc klidně i na telefonu nebo tabletu, pokud někam cestujete, je určitě obrovský zlepšení. Většina streamovacích služeb navíc zastává ten starý způsob vysílání seriálů teď už, takže dostáváme jednu epizodu každý týden a přestože občas je to frustrující, a radši si počkám, až budu moct skouknout celý seriál najednou. Tak většinou mi to vlastně docela dost vyhovuje, hlavně kvůli tomu, že time management je prostě jednodušší, když si máte jenom jednou týdně vyhradit hodinu. Dohromady na tom ale moc nezáleží, protože pokud je seriál dobrý, tak ho skouknu, ať už vychází jednou za týden nebo najednou je to jedno. Určitě je ale zábava, když člověk může s kámošema řešit ty teorie ohledně následujících epizod každý týden a tak dál. A samozřejmě pro streamovací služby je mnohem výhodnější udržet si nás diváky a naše předplatný po dobu několika měsíců, kdy takhle vychází další a další díly, než když můžeme prostě ho zaplatit jenom v ten moment, kdy celý seriál dropne na streamovací službu, takže je to tak jako docela win-win. O čem chci ale mluvit mnohem víc a trochu to souvisí s tímhle vším počet epizod na sérii. Když se podíváte na seriály z dob minulých, tak jasně vidíte, že norma byla 12, ale často spíš 22 až 24 epizod. Zatímco v dnešní době je to spíš 6 až 8. To je doslova polovina nebo někdy dokonce třetina toho, co jsme dostávali dřív. A já nechci ani náhodou říct, že kdysi bylo všechno růžový, protože je jasný, že týmy, který mají doslova týden na to dát dohromady celý díl televizní zábavy, nemají tak úplně možnost udělat nejkvalitnější věc na světě. A na druhou stranu, když se podívám na hvězdnou bránu, která běžela každý týden polovinu roku po dobu deseti let, tak mi nepřipadá ani, že by to bylo o tolik horší než mnoho dnešních seriálů. Sakra, vlastně je to výrazně lepší než mnoho dnešních seriálů, ale chápu, že tady do všeho vstupují jak růžový brýle nostalgie, tak i fakt, že to je určitě jeden z těch lepších starých seriálů a právě proto na něj vůbec vzpomínáme s takovou láskou. I tak se ale nemůžu pomoct, abych necítil docela solidní výhody v tomhle obrovském množství epizod. Když sledujete nějaký postavy každý týden, půl roku v kuse, tak se stanou poměrně velkou součástí vašeho života. Oproti tomu v dnešní době máte 8 dílů, který často vyjdou jednou za dva roky nebo i delší dobu. A jak asi víte, moje paměť stojí absolutně za hovno, takže si už často nepamatuju všechny události z té předchozí série, některý vedlejší postavy a tak dál. Třeba v rodu Draka jsem si skoro vůbec nepamatoval ty dva bráchy, které se každej přidali na jednu stranu, kdy začala druhá série, ale no, vždycky je tu možnost se prostě podívat na původní série znovu a nebo si přečíst synopse na Wikipedii, skoknout nějakou rekapitulaci na YouTube. Sakra, některé seriály sami tvoří rekapitulace, které se automaticky zapnou před novou sérií, takže to evidentně nebude jenom můj problém, že ano. Abych byl k novým seriálům, který jsou kratší, trochu víc fair, tak musím říct, že rekapitulační epizody existovaly už dřív a i když často fungovaly jako takový highlighty nejzábavnějších momentů a vlastně padding, aby těch epizod bylo prostě dost, tak některé seriály měly dokonce souhrny různých důležitých událostí z minulosti v každém dílu, pro který byly tyhle informace relevantní. Což teda souvisí trochu i s tím, že dřív bylo výrazně těžší stihnout všechny díly, takže tu bylo reálný riziko, že i velký fandové zmeškali aspoň tu a tam díl. I tak bych se ale hádal, že pamatovat si děj 8 epizod po dobu 3 let je prostě složitější, než pamatovat si tak tři epizody, které byly relevantní pro ten větší příběh z těch 20, asi tak půl roku. Navíc postavy seriálu jsou prostě větší součástí vašich životů, když je vydáte častěji a delší dobu, o tom se prostě nemůžeme hádat. Chápu, že pro tvůrčí týmy to nejspíš bylo dost šibeničních termínů, ke kterým se asi nechtí úplně vracet, ale připadá mi až divný, když slyším, že v dnešní době se showrunneri docela často hádají se studiem, protože chtějí udělat menší počet epizod. Z toho plyne další drobný problém, na který mě upřímně upozornilo video z kanálu Captain Midnight, a tím problémem je tón. V dnešní době, kdy všichni chtějí primárně ten hlavní příběh, se každá epizoda, která neposunuje děj, bere jako něco špatného a celý série tím pádem i mají jako stejný tón, protože je to prostě trošku hororovější seriál jako Stranger Things a nebo je to prostě romantický seriál a tak dál. A upřímně, já jsem samozřejmě jak trochu jako v kempu lidí, který nemají rádi, když se plítvá jejich časem a tak mě podobné epizody o ničem docela štvou. Aspoň to jsem si ještě nedávno myslel, ale pak jsem si uvědomil, že mě štvou primárně v nových seriálech. Pro příklad ve druhé sérii Stranger Things je jedna extrémně zbytečná epizoda, kde vidíme jeden jak jede do města, kde potká Holku, která byla taky zavřená v laborce, víte, o čem mluvím, že jo. A to je klasický příklad epizody, která je zbytečná pro hlavní děj a kdybyste ji neviděli, tak to vlastně ničemu nevadí a mě tahle epizoda štvala. Jenomže mě neštvala kvůli tomu, že moc neposunuje ten hlavní děj, ale kvůli tomu, že je to jenom pokus, jak rozjet nějaký jako boční seriál, knižní sérii, komiks. No prostě je to vlastně jaková příprava na spin-off. Podobný díl najdete v seriálu Office, kde vidíte Dvajta Šruta, která s ním dědí farmu jeho rodičů. Podle všeho bylo jednu dobu fakt v plánu rozjet z toho celý další Sitcom, který by se na tyhle postavy soustředil, ale nakonec se od toho upustilo. Tenhle díl patří k mým nejneoblíbenějším v celém americkém kanclu, protože je to prostě jenom pilot pro nějaký spin-off. Kancel ale neobsahuje žádný velký narrativ, od kterého by mě jako tenhle díl zdržoval a vtipky tam jsou pořád vlastně docela dobrý v té epizodě, takže co mě vlastně sere? No je to samozřejmě fakt, že vlastně čumím na posranou reklamu, která se tváří jako díl seriálu. A já vím, technicky vzato je to spíš trailer nebo pilot v kombinaci s testovací projekcí, nebo já nevím, jak tomu říct, ale vím, že mě to sere. Když se oproti tomu podívám na seriály, jako je Avatar poslední vládce větru, Hvězdná brána, nebo prakticky všechny ostatní díly kanclu, či jiných sitcomů, ve kterých se nějak neposunou důležité vztahy ani jiný věci, tak mi vlastně vůbec nevadí. Samozřejmě, že je podle mě lepší, když díl není úplně zbytečný a tím myslím, že třeba vidíme nějaký nový vlastnost, Určitých postav, jejich jednání v nějaký krizové situaci, která pro seriál není běžná. Flashback na minulost, rozvoj světa loru, nebo něco podobného v seriále, kde to je relevantní. Pro příklad legendární Stargate epizoda, ve které sledujeme časovou smyčku. Tielk a O'Neill prožívají ten samý den pořád dokola a to je vlastně všechno. Ve finále se tu děj logicky nikam neposune, je to časová smyčka, že ano, ale přesto je to obecně jedna z nejoblíbenějších epizod. Vidíme tam, jak dá O'Neill konečně pusu Carterovi a tuny dalších zábavných situací, který prostě člověku ukážou něco víc o jeho oblíbených postavách. Navíc u příběhu jako je Stargate existuje určitá šance, že se jakákoliv z těchto šílených mimozemských technologií vrátí ve finále daný série, až bude potřeba udělat něco radikálního, aby lidstvo neskončilo pod nadvládou Goaldů nebo jiných hemzáků, že ano. Na první pohled se teda zdá, že epizodický seriály plýtvají vaším časem mnohem víc než ucelený narrativ, který vidíte v těch seriálech moderních, Jenže u těchto starých pořadů prostě tak nějak víte dopředu, k čemu jste se vlastně upsali, a tak to nikdy nebyl problém. Starý Erkil Poirot se skvělým Davidem Sačetem v hlavní roli je asi nejlepší příklad každá epizoda je prostě jeden případ tohoto slavného detektiva. Reálně, co víc byste kurva chtěli, že ano? Jednou z obrovských výhod je, že si pak můžete pustit jakýkoliv díl bez toho, že byste zkoumali, co se dělo před ním a v pohodě si ho užít, protože je to prostě samostatný příběh. Občas mi připadá divný, že v dnešní době podobný seriály nevidíme vlastně vůbec. Jak je sakra možný, že v té záplavě superhrdinů neexistuje nic, co by připomínalo ten starý dobrý Monstrum týdne mod. Del. Pokud nevíte, o co jde, tak Power Rangers jsou takový typický příklad. Prostě každý díl obsahuje jedno monstrum, který hrdinové porazí a hotovo. Superhrdinové byly k podobným příběhům doslova stvoření. Je sakra jednoduchý nechat záporáka prchnout slupem, poté, co hrdina zachrání civilisty a pak se můžou tyhle padouši vracet. Čím se nám samozřejmě buduje vztah mezi nima a hrdinou a větší linka pro celou sérii. Do toho hrdina poráží nějaký jiný padouchy, který můžou třeba i sloužit tomu hlavní většímu padouchovi, ale ne, evidentně je dneska prostě lepší jet dlouhosáhlej narrativ jako v Secret Invasion že ano. Další věc, kterou tyhle relativně nenavazující epizody umožňují, a vlastně jsem s tím začal celý tohle ten odstavec, je experimentování s tónem, který je asi ten nejvýraznější klad. Abych se opět vrátil ke Stargate, tak už jsem uváděl příklad dílu, který je docela dost komediální. Oproti tomu jsou tu ale i epizody, jako je Bane, ve který vidíme planetu, kde se lidi proměnili na tyhle odporný brouky a podobný osud hrozí i Tielkovi. Ano, tahle epizoda se fakt docela snaží být obstojný body horror. Nebo třeba díl The Tomb, kde SG-1 je zavřená v jedné goldský pyramidě se symbiontem a ruským týmem průzkumníků, který hledají vlastně ten samý artefakt, na tom až tak moc nezáleží. Tenhle díl vlastně docela připomíná horor věc, protože nikdo neví, komu může věřit a je tu pár jumpscareů, prostě zase je to takový víc trileroidní nebo skoro hororový díl. A samozřejmě, že každou strašidelnou epizodu střídá minimálně jedna vtipná a někdy tu zase máme poměrně vysoko konceptuální díly jako Gamekeeper, kde máme v podstatě jaký malý Matrix a dokonce pár let před Matrixem. K tomu samozřejmě musíte přidat hromady akčních dílů, nějaký to politický intrikování a tak dál. Nemůžu říct, že by Stargate něco z toho dělala výrazně líp než všechny ostatní seriály, nebo než seriály, které se specializují na tu jednu věc a jedou ten jeden tón celou dobu, ale zase je fajn, když vás občas překvapí, co jste vlastně ve finále dostali, když jste ten seriál zapli. Mám pocit, že tenhle styl Člověku trochu otevře mysl kolem nejrůznějších jiných žánrů, který by třeba mohl zkusit sledovat a reálně si myslím, že důvod, proč jsem schopnej kouknout prakticky na jakýkoliv film nebo na film z jakéhokoliv žánru, je z části to, že jsem dřív koukal na tyhle ty seriály a tak jsem prostě zažil, jaký to je sledovat milostný příběh s postavama, který mám rád, díky tomu, že zbytek toho seriálu je prostě akční a tak podobně. A mám pocit, že to musí být zajímavější i pro tvůrce toho seriálu, který mají potom prostor si tak nějak vyzkoušet, jak jim jde tvořit nějakou temnou atmosféru nebo psát vtipy a tak podobně. Jakože já rozhodně mám vždycky plný zuby jakýhokoliv druhu videí, když udělám víc než tři podobný za sebou. Navíc mi reálně připadá zajímavý vidět postavy v těch extrémně různorodých situacích, protože pak mám dojem, že je znám doslova ze všech stran. Dohromady se můj názor nějak úplně výrazně nezměnil, pořád víceméně preferuju ty moderní seriály, aspoň ty dobrý, ale připadá mi, že je tu sakra prostor pro nějaký trochu epizodičtější pořady, který prostě nikdo moc nevyužívá, když nepočítám kreslený sitcomy a hádám takovou jednu polovičatou vlaštovku ve stylu Mandaloriana. Věci jako Supernatural, Poaro, vězná brána, já nevím, dostat si svoje oblíbený. OK. Evidentně chybí více lidem, jinak by nebylo tolik starých seriálů neustále na špičce sledovanosti mnoha streamovacích služeb. A já chápu, že za část toho určitě může jenom nostalgie, protože někdo se prostě dívá na svůj oblíbený seriál pořád dokola a skoro nikdy s ničím novým nezačne, ale mám dojem, že to není jediný důvod. Už ten fakt, že většinu dílů si můžete jen tak pustit, aniž byste se museli rozpomínat na desítky postav a předchozích dělových linek, je prostě super. A tak bych rád, aby podobných seriálů zase jednou začalo pár vznikat prostě. Pokud nějaké existují a já o nich nevím, doporučte mi je v komentářích. Díky. To je bylo všechno k tomhle tomu videu. Samozřejmě můžete dát like nebo dislike na toto video. Můžete se přidat na Hero Hero v popisku tohoto videa nebo si koupit něco na Alze, je tam affiliate link. Odebírat tento kanál a to je myslím všechno, co tady chci plagnout. Takže díky moc za sledování, speciálně díky lidem z Hero Hero a mějte se někdy příště.